Víme, že za peníze se štěstí koupit nedá. Přání si splníme, cíle dosáhneme nebo nedosáhneme a hned se ženeme dál. Za dalšími cíly, tužbami a nadějí, že pak už to bude ono. Pomíjivá radost. Často ještě pokřivená závistí blízkých i cizích. Vidíme, že s klimatem se něco děje. A nepotřebujeme bohatou fantazii, abychom tušili, k čemu mohou směřovat kataklizmata ve spotřebitelské společnosti, kde je člověk člověku nepřítelem. Víme, že pracovat na sobě neznamená projít mnoha kurzy, učit se různé techniky komunikace nebo čekat na osvícení. Osvobozovat se od svých strachů, závistí, pýchy, hloupých myšlenek, lenosti a zloby můžeme v každém okamžiku. A každý krok je pak skutečné vítězství nad sebou samým. A v tom si můžeme pomáhat. Navzájem se podpořit a společně růst. Vždyť všichni cítíme, co je správné. A pokud budeme naslouchat svému svědomí a podle toho i jednat, naše společnost se celá změní. Bude tvořivá. A my budeme hodní jména člověka.